No a pokud jde o pasy Riot, no víte, co je to pasy? Kunda sem, kunda tam. Když Zemauron ovládl středu zem, svět se změnil. Cítili jsme to v jeho dechu, viděli na jeho chůzi i na CTčku Jater. Chlastal Bechera. Moc rád si pochlastával Bechera originál. Občas ulítnul na Becherovce Lemont, která mu dodávala také velkou sílu. Jediné, co Zemauron nikdy nezískal, byla limitovaná edice 4 balení Becherovky za zvýhodněnou cenu s vývrtkou zdarma, s kterou by se navždy vstal nepřemožitelný. Na vítězství! Když slyšel, že limitovaná edice je opět v prodeji, poslal svého věrného Lukaje Glumčáčíka na Vysočinu do světového centra Becherovky, aby zjistil, jak ji získat. Ale kam jdeš, Glumčáčíku? Na Vysočinu to je rovně! Když Glumčáčík konečně dorazil, měl zorničky na půl hlavy a chodil, jak kdyby zrovna přišel z kolonoskopie. Ve světovém centru Becherovky zjistil, že limitovaná edice obsahuje pouze jediné balení, které je skryto v trezoru. K tomu trezoru bylo skuto 8 klíčů, kteří byli rozděleni mezi 8 mužů. Glumčáčík, znaje tyto noviny, prchal říci je svému pánu, když v tom zavolal ho mocný čaroděj Soukupman. Dnešním hostem je pan Jiří Ovčáček. Zemauron věděl, že Soukupman je dobrý spojenec a jestli bude nápomocen, svět bude ve velkém ohrožení. Kurva. A tak se také stalo. Soukupman začal shromažďovat obrovskou armádu a chystal útok na Becherovku. Dnes večer nebudeme pít už zasranou vodku, ale dneska budeme pít. Budeme Bechera! Možná to byly ty recitační kroužky, na které Soukupman chodil v mládí, ale díky brilantnímu projevu dokázal brzy zneškodnit 7 z 8 držitelů klíče. Zůstal jediný a bylo jasné, že si ho Zemauron brzy najde. Už se zdálo, že se Zemauron zmocní posledního klíče, do cesty se mu postavil statečný Horagorn. Jestli chceš chlastat, nemusíš být prezident! Nestav se mezi Zemaurona a jeho Becherovku. Jakobych cítil Bechera. Nikdo, kdo nechlastá, mě nemůže zabít. Já jsem gambler. Já chlastám každý den. Pak se svět zbavil Zemaurona, pána chlastu. Glumčáčík se však zmocnil rozhodujícího hlasovacího lístku, který nakonec schořel v zapomnění. A středozem se zbavila ochlastovlády Miloše Zemaurona. Nejlepší hráč je nejlepší, protože ví, kdy přestat.
ty nejlepší nejsi, Miloši.